Tak, já vás poprosím. No. Vy co? A my co? Vy nic. Jak dlouho tady budeme ještě tvrdnout? Bůh ví, nezajdem do bufáče. Chlapi, neměli jste tady někde jabko? Jabko? Jaký? Jabko ze stromu poznání. Pane bože, vás tu roli tak neprožívej, Jirko. Nože jo? Určitě. Pomáháme českému filmu Na světlo boží. Inoči.